Už jako mladá začala s pitím a protože alkohol nedokázala zvládnout, její život se začal samozřejmě bortit jako domeček z karet. Přidali se drogy, skončila na ulici, spala s cizími muži za drobné výhody. Život jí paradoxně nezachránil někdo starší a zkušenější, ale právě naopak, miminko. Paní Zuzana je už 4 roky čistá, stará se o malého syna a sní o lepší budoucnosti. Zuzana se vyučila servírkou, hned po učňáku se ale rozhodla vydělávat si trošku jinak. Dělala jsem teda jako tanečnici, jsem si splnila přání. Už v té době měla ráda alkohol, když později zhruba po roce nechala tyče a nastoupila jako servírka. Problémy s pitím se začaly prohlubovat. Její tehdejší partner se snažil Zuzanu usměrňovat, marně. Tak já jsem pak začala vlastně jakoby potají popíjet, jo, po práci. Hádky a neschody kvůli alkoholu vedly k rozpadu partnerství, což si tehdy 24letá Zuzana neuvědomila. Po rozchodu s partnerem chtěla dokázat, že to zvládne i bez něj, ale při alkoholových dýchancích se chytla party. Ta ji dostala nejprve na ulici a poté k drogám. Jsem měla pervitin, měla jsem extázi, marihuanu, jo, tu trávu, měla jsem vlastně alkohol a ty automaty. Když se dostaneš na ulici, třeba nemáš ani kde bydlet a žít, jako by spát, pak přijde den, prostě by si přál hrozně, aby ti někdo z těch všech lidí vzal k sobě prostě na chvilku spát. Pochopitelně na lidi, kteří ji nechali přespat, narazila, ale nebylo to zadarmo. Se dá říct, že jsem se vyspala, jakoby je takhle s pár muži, jako, protože jsem se chtěla vyspat taky, ale v posteli. Takže jako tak to je, prostě je to tvrdý, ale je to tak. Zuzana zůstala bez domova, závislá na alkoholu, drogách a automatech skoro 4 roky. Každodenní kolotoč by se nezastavil, nebýt jednoho cizince, se kterým občas spala. Ten ji sice také opustil, ale něco jí tu po sobě zanechal. Když se dozvěděla, že je v jiném stavu, rozhodla se si dítě nechat a to jí nejspíš zachránilo. Právě kvůli němu se začala zvedat ze dna. Mě dostal z toho všeho přirozenou cestou. 3 roky to dítě kojila, se udrželo díl v té abstinenci. Dnes jsou Dominikovi 4 roky a Zuzana celou dobu nefetuje a nepije. Našla si azylový dům, ve kterém se synem žije. Dokonce si našla i práci na poloviční úvazek. Už můžu prostě se na sebe podívat do zrcadla s tím, že to, co bylo, bylo a to, co bude, už je na mě. Jo. Zuzana má několik snů. Jedním z nich je najít malému kroužek, pořídit si nové zuby a také... Jsem šťastná, když se mi podaří ušetřit na nějaký jiný bydlení, protože tady to je jenom nárok jenom. A vzhledem k tomu, že každý má nárok na druhou šanci, Zuzaně jsme se rozhodli pomoci. Jak jsi říkala, že teď šetříte na nové zuby? Případně na bydlení a nebo něco pro malého, do nějakého kroužku. To je fakt jako by pro nás. Moc krát děkuju, jsem mi zastavil až dech. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček. Vaše příběhy nám zasílejte na naše.zprávy@barrandov.tv nebo volejte na 725 866 000.